Kouká nerozhodně strašně. Na... Těper, zdravím ti Nero a já vás vítám v celání Dashoze Minecraft. Dneska tady máme Minecraft Skywars Trolling a konkrétně se koukneme na Fake Diamond Armor Challenge. Většina z youtuberů v dnešní době natáčí vlastně ISO Challenge a mě napadlo natočit něco trošičku odlišnějšího, a to tady konkrétně Fake Diamond Armor Challenge. Přičemž uvidíme, jestli do nás půjdou hráči na Skywarsu, když se na ně prostě rozběhneme s tímto skinem a jestli nám tady uvěří, že je to normálně klasický Real Diamond Armor, a se na to docela upřímně zvědavej. Skywars jsem tak teď docela dlouho nehrál, takže se aspoň po dlouhé době společně zahrajeme a já to nebudu nějak zdržovat, jdeme rovnou do hry. OK, dámy a pánové, jdeme tedy rovnou na první arénu, jsme tady v normal modu a uvidíme, koho se nám podaří nachytat, kdo nám skočí na to tedy, že máme normálně klasický diamond věci v tomto modu, a já tedy doufám, že se nám podaří nachytat co nejvíc hráčů, každopádně musíme skočit dolů, aby nás tady neviděli, takže jo, super, máme dneska ironový meč, což znamená, že tím bychom mohli teda normálně někoho odkrouhnout. A uvidíme, nice, i gold apple, super, paráda, já bych řekl, že zatím jsme na tom docela v cajku, máme dokonce i diamond armor, ne, dělám si srandu, ale aspoň to tak vypadá. Takže jo, teďka jdeme hnedka na to, já bych to vzal asi, nevím kam, ale, já bych to vzal tam ten ostrůvek, já právě koukám, kde jsou hráči, zatím je tady nějak nevidím, což znamená, že bychom to mohli vzít asi na tamten ostrůvek, takže uvidíme, tyhle tam už letěl bez skeleton dolů, tyhle tam letěl hráč dolů, mé jak šipky tady letěly, tyhle. Teďka je náš největší nepřítel to, že by nás mohli shodit, a já tady doufám, že se jim to tady nepovede, tady teda nikdo nebyl, což znamená, že my si aspoň vezmeme teda věci, takže alespoň něco a jdeme rovnou. Tady, super, a ten týpek asi, ten odletí nové klasicky, paráda, ty krás, ale se jako do nás zrovna vzal nám skoro celé srdíčka, tyhle týpek, nevadí, já si vezmu asi jabka, ty se nám budou teďka prakticky docela hodně hodit, protože, hele, nemáme třeba, máme koule, paráda. Do pytle, ty krávo, škoda, ten týpek ta se docela potrole, nebo já to ještě jíst nebudu, a vrhneme se tedy rovnou na ten ostrůvek, kde ten borec byl, akorát ono je v pytli teda to, že on má vlastně lepší vybavení než my teda prakticky, no ale nevadí. Jo, pa, nice, paráda, týpek tyhle, potroleli jsme ho, nice, super, takže jdeme teda rovnou takhle, vezmeme to rovnou to k tomu týpkovi, kde on byl a musíme ho, on bude dole, ne, nebo kde on šel, on někam skočil. A já nevím právě, jestli ten týpek skočil do té vody, anebo, protože, what the fuck, buď jsem jeli to, nebo kopito. Bych řekl, že asi kopito. Asi nic, nevadí, ok, jdeme teda rovnou dál, jo, my už mám dva, aha, kámo, já mám diamond armor, vidíš to, ty vole, vidíš to, on mě na nás kouká, a já si myslím, že nám dokonce i věří, protože kouká nerozhodně strašně, na... Provalil, ty vole, mé týpek nás prostě na féra provalil. Já mu napíšu, já mu chtěl napsat, do prdele. Tak nic, ty vole, týpek, to nás skočil do mé kombo ze vzhora, ty vole, dobrý jako no, ale nevadí, dámy a pánové, jakože snaha tam byla, jdeme rovnou dále, uvidíme, třeba se nám to povede teďka u dalšího, akorát, fakt, takové menší mínus tam bylo to, že nás provalil, ale já si myslím, že to nevadí, že teďka to zvládneme. Jdeme rovnou na další arénu a uvidíme teda. Já potřebuji nejdřív nějaký normální meč. Super, paráda, ten bychom měli. Skočíme dolů, aby nás tady nemohli teďka prohmátnout. To by bylo. A my potřebujeme spíše bloky. Tady ještě česká. Super, potřebujeme tyto bloky a jdeme rovnou doprostřed, jdeme rovnou tamhle, protože nikdo tady kolem nás není. No, asi by tady byl někdo, ale my chceme hnedka nějaké lepší věci, což znamená, že tady taky nic není. Což znamená, že jdeme asi na tomto borce, který tam je prakticky. Jsme chvilka napětí, týpek. Týpek určitě si myslí, že to, že... Super. Ty krása, super, tak ten do nás ani nesekl, ale šel mu vidět ten strach z těch očí, že se nás chvilku bál. Šel to opravdu vidět, já slepej nejsem, takže paráda, jenom bychom tady měli skola venku a teďka musíme se vydat po tamtom, protože ten týpek o ničem samozřejmě neví. Borče, kamaráde, čekuj můj armor, čekuj můj nově nabrušený armor, znamená, že si vezmeme ještě tohle a...
Ty vole, má nějaké TNT tam jede. Tyhle týpek se nás bojí, já to vidím, že on se nás bojí. Já mu vidím ten strach z očí, jak bude prostě ty plameny. No mě jdou plameny z očí, jemu jde strach z očí, ty kráso. Budeme ho nějak muset potrolit, absolutně nevím, jak to uděláme, protože ten týpek jenom čeká, že nás bude moc hodit, ale my se nenecháme. Což znamená, že my bychom mohli teoreticky doprostřed, jenže ho chci vyndat. Ano, můžete vidět, že on k nám půjde už. Že on k nám už jde, super. Ty krávo, skoro jsme ho měli, ach jo, ale... Skoro jsme ho měli, nevadí, jdeme rovnou dále, bez nějakého zdržování, protože nikdo nemá rád zdržování, a tak takže mám rád zdržování a chci vám ukázat co nejvíc playů z této arény a co nejvíc fake playů z této arény, protože teďka by to mohlo být super, ano, paráda. Tady týpek hnedka jede už, nevadí, my taky teďka pojedeme, ale já jsem chtěl spíše nějaký blokenzí, ano, paráda, super. Takže to bychom měli a jdeme rovnou vypnout tohohle borce. Super, tyve, no mé dva seky, tyve, dostal a já jsem si říkal, zatím se nám daří, za to jsem strašně moc rád. Máme tady naše nabité armorenzí, ty kráso, a já si myslím, že zatím nikdo tyve nepobírá, že to dáváme, tyve, nemáme bez armoru, takhle, když se takhle vezme. Já se potřebuji dostat k tomuhle. A přijdem, že ten týpek má málo co. Jo, tak týpek nás docela zranil, tyve. Týpek nás docela zranil a my jdeme na něj. Super, ty krávo, my to bude killíme, jdeme čistě bez armoru, já to absolutně nepobírám, že se nám to takhle daří, ale jsem za to úplně rád. Jsem to strašně moc rád, protože ono, když vidíte, že se mi daří po tak dlouhé době ve Skywarsech, to je normálně, jak kdyby nějaký Ježíš mi dal tyve mé sílu navíc. Protože to je úplně super. No nic, jdeme dál. Já bych to teďka šel už rovnou doprostřed, protože tam je týpek teda, který tam loví ryby. Tak jo, vezmeme to opatrně, protože já vidím toho týpka a už neví. On má malo srdíček. Jo, už to k tomu nemůžeme skočit. Tak to znamená, že jdeme takhle, vezmeme to takhle a týpek tady regeneruje, což znamená, že bychom to mohli asi teoreticky takhle a vykylíme ho, paráda, to je borec, to je super, takže jo, to bychom tady měli, já se rovnou kouknu teda, co měl za věci, to je týpkovi to absolutně nevyšlo, protože, jo, nice, underpadla, to je nice, ty vole, on měl fire aspect. Čekujte, to on je nad náma, borec, což znamená, jdeme do něj, ty vole, týpek, ten se jinak koukal, ty krásno, dámy a pánové, my jsme to vyhráli s Fake Demon Armorem, což je strašně epický a já strašně moc rád vidím, že se nám daří i bez nějakého brnění. Vůbec to nepotřebujeme, stačí nám tento Fake Diamond Armor a pokud dáte na tohleto video 1500 lajků, tak pro natočím druhý díl, každopádně já to ještě nekončím, protože někteří z vás určitě mysleli, že to teďka budeme končit, dámy a pánové, absolutně no, protože mi to teďka začalo docela hodně bavit a jdeme rovnou dále, protože to docela prdeli, tak to potrolovat tyto týpky a mi to opravdu baví, takže pokud dáte na tohleto video 1500 lajků, natočím pro vás druhý díl a ten by mohl být více vyhypovanější a například třeba bych ho natočil s někým. Což si myslím, že by mohlo být epičtější, jdeme rovnou dále, nebudeme to nějak zdržovat a To nepotřebujeme, jdeme rovnou dále. Já bych potřeboval spíše blokenzí, protože bez bloků jsem nahranej jako na kazetě, chápete? A jdeme rovnou k němu. Takhle, tyve, týpek. Ty krávo, ty nás zabil na dvě rány, bohužel, protože ten se nás nezlekl, ale my si dáme ještě asi poslední arénu, uvidíme, každopádně vyhráli jsme, což je opravdu hlavní a dáme se na poslední arénu, uvidíme teda, jak se nám zadaří a pokud se nám teda nezadaří, no tak to asi zaendujeme, každopádně. Já teda asi vylezu rovnou nahoru pro tuto čestku, protože tahle by mohla být nejpřijatelnější, každopádně nebyla to pravda. Vezmeme tyto dvě čestky, tady jsou tam blokenzí, já bych chtěl spíše meč, které tady, takhle, bloky stačí a jdeme rovnou killit, což znamená, že já to vezmu asi k tamtomu týpkovi. Takhle, paráda, týpek nepobírá, protože něco dělá, nevím co dělá, absolutně mi přišlo, že měl killaudu, protože do nás sekal i bez toho, aniž by sekal sám od za sebe, ale tak to vůbec nevadí. Jo, aha, on měl to, jo, what the fuck, ty vole, jaký hacker, ty vole, tady bude, ty vole, jačiky tenzí, aha, už to, jo, ty vole, týpek, tam normálně přestartoval jak raketa, ty vole.
Normálně, ale to vůbec nevadí. Každopádně, já si myslím, že pro tento díl, nebo spíše pro tento challenge bychom to mohli ukončit, protože už tak nějak by to stačilo. Tady můžete vidět, že někdo chce jít natáčet Ape Soul Challenge, už to můžete vidět nebo hrát spíše. Každopádně já vám strašně moc děkuji za zhlédnutí tohle videa. Pokud se tohle video líbilo, nezapomeňte se nechat like. Pokud ještě máte odběr, tak to určitě přelažte, abychom společně co nejdříve dosáhli 80 000 odběrů. Pokud dáte na tohle video 15 likeů, natočím pro vás druhý díl společně s někým, aby to nebylo zase tak suchý. Každopádně moje sociální sítě máte dole v popisku tohle videa. Budu se na vás těšit při sledování dalšího videa, mějte se krásně a čus!